Je tady pan Odvárka, vy vypadáte výborně. Jste podovolený, ne? Ne? No, takhle vypadáte před dovolenou, no, to je na pováženou, jestli vůbec někam jezdit. Uvázla na 5 dní v australské buši, přežila díky láhvi vína. To je klasická ukázka té novinářské hysterióznosti, protože bez jídla vydržíte asi 20 až 70 dní. Gandhi 21 dní držel hladovku, jak je známo. No ale když tomu dáte tenhle titulek, tak ono to dostane grády, že by jinak umřela, ona pila víno a ještě cucela lízátka nebo co, ale 5 dní to jako je úplná legrace. Turistky slepě následovali navigaci v autě, skončili v moři. No tak si to zkusíme představit. Jo, já jsem taky takhle podle navigace zel do dvora, ale to nebyl problém, protože mě to ukazoval doprava a tam zahnul, tam byl dvůr. Ale představa, jak jedu do moře, to si fakt jak jedu a moře a já jedu, no rovně, no tak rovně, tady je, no to nevadí, tak asi se přejede. No jako musí být někdo debilní. To se mnou nemůžou takhle zkoušet přece. No tohle je hezký, to je takový domácký. Tady parkuje někdo a tady je nápis, stojíš jako p***. Příště ti to odřu, že se z toho posereš. To s dovolením po té korunovací, o který jsem mluvil, je takovej velmi plebejský příběh tohle. A zajímavý je, že se tam, tak ono je to možná někdo ví, že to řídí řidička, jinak mě zaujalo, že tam používá tu ženskou nadávku jako. Důchodce dostal pokutu za parkování, raději půjde do vězení, než aby ji platil. Tomu rozumím, protože ono to teda není u nás, ale i u nás ta pokuta může dosáhnout takový výše, že to je půlka důchodu, to je lepší to odsedět. Až třetina žen chodí na rande kvůli jídlu, muž ji přitom nezajímá. To znám důvěrně. No, se tady utrhnu flík asi. Jo, opravdu, to by člověk nevěřil. A proč v tomhle místě? A tohle je dobrý. Dobrý den, paní Nováková. Obdrželi jsme na vás stížnost, že z vašeho bytu se ozývají smutné zvuky, jako kdyby tam byl pes. Možná ho jen necháváte dlouho doma a jemu je pak smutno. Zkuste s tím něco udělat. Děkuji, Lukáš Výbor. Dobrý den, já nemám psa, to brečím já. S pozdravem, Nováková. Tak, to bylo všechno. Tohle to bude dneska zajímavý.